Opravy z tohoto dílu Final Fantasy začínám být docela zoufalý, natáčím ho po třetí a po každý se něco podělá se zvukem. Buď se mi nenahraje zvuk, nebo se mi rozhodí synchronizace zvuku, takže mám asi tak přibližně o půl hodiny posunutý zvuk s tím, co říkám, což je naprosto skvělý. Ahoj, vítám vás u Let's Play na Final Fantasy 8 a jdeme zachránit Rinu, která teda odešla minule z vlastní vůle se esterharskýma kamarádama do památníku Čarodějnic. Se strašně zasekávám, to je úplně hrůza. Do památníku Čarodějnic, kde by měli teda zapečetit a poslat do vesmíru, což mi určitě nechcem dovolit. A ještě jsem si vzpomněl, že tady máme jeden draft point, takže ho teď budeme vybrat rychle. Tady můžete se všimnout krásného osvětlení Ragnaroku, který je naprosto jiný, než byl ve vesmíru. Samozřejmě to, co bylo ve vesmíru, se mi mnohem víc líbilo, protože bylo takový tmavější, jako je třeba tahle ta místnost a bylo prostě víc sexy. Víc sexy bylo a víc romantický a víc intimnější a prostě bylo celkově lepší. Každopádně prostě musíme se rozjítnout tady úplně bez jako z nějakého důvodu, který my neznáme. Musíme se jít kouknout téhle místnosti, aby se potkali naše kamarády, kteří se tam najednou vylíhnou z neznámých důvodů, protože asi je to strašná novinka, že jsem přiletěl Ragnarok. Ano, je to krásná loď. Je to jako když jsi do ulice, kde mají všichni škodovky, přivezete Ferrari, tak přesně takhle to funguje s Ragnarokem. Tak jo. Takže Skvěl má prostě strašnou depku s tím, bolí ho hlava, jasně, no, jizva ho bolí, těžko říct, co ho bolí, a se by z něho nebyl Harry Potter, kdyby říkal, bolí mě jizva, leva. No, dobře, tak přiběh k nám kamarád Irvine. Irvine, čau, jsem zpátky, wow, ano, máme strašnou radost, co tady děláš? A znáš to, seděl jsem v tom mrňavém unikovém modulu, pak přišel náraz při přistání, který mě na chvilku vyřadil. Po probuzení se mnou byl jenom Pete. A Pete, ten muž z modulu, ano, je to vlastně asi šéf, ten hlavní ten vědec, který byl na měsíční základně ve vesmíru. Co se stalo s Alone? Padlo ani stopy, stanice nic nestalo, ano, na to, že si to skoro myslel, tak Irvan umí číst myšlenky a odpověděl na to, i když to neřekl nahlas. Po nějaké době dorazil záchranný tým oddíl z Esterharu. Pověděli mi o téhle lodi, tobě a Rinue. Pak mě sem dodvezli. Aha. Skvěle. Mám pro tebe, ano, nějaký ty, jasně, v pohodě. Když jsi vyskočil do vesmíru, donutil se mě přemýšlet. Nevím, jestli bych něco takového dokázal, byl jsi jako pravý hrdina. Hej, kde máš vůbec svůj hrdinku? Rinoa je. A Zeon, naše kuřecí zdechlina. Strašně dlouho jsme ho neviděli a strašně nám chyběl, teda mě moc ne, ale třeba vám, jo. Tak, Zeon, co nám řekneš? Nazdar, skvělé. Jsem rád, že nic není. Nerad ti kazím radost, ale máme tady dole zásadní problémy. Jen poslouchej. Z ničeho nic se objevila taková velká věc, jménem šílená Pandora. Matka kvůli ní nemohla dokončit to, co měla v plánu, což je dobrý. To nevím, co měla Edea v plánu. Teď už není čarodějka. Předala své schopnosti dál, aniž by si to uvědomila. To je dobrý teda. Dala je Rinoe, ano. Ach ano, šílenou Pandoru ovládá galbácká armáda, vytáhlí ze dna oceánu, kam jí před lety ukryl Esterhar. Esterhar, teda nejde to Esterhar, je to Esterhar. Uvnitř šílené Pandory věc, které říkají krystalový sloup, ten přitahuje příšery z měsíce. Je to něco jako obří magnet na příšery, který požírají něco, co je přitahuje, takže je to blbost. Příšery pak padají na zem, což vyvolávají totální paniku. A nejsou to jen příšery, které sem vpadly. Cherika Adel dopadla s tím strojem, co jí věznil. Myslím, že ho sem stáhnul proud připadajících příšer. Šílená Pandora pak Adel zachytila. Doktor Odin myslí, že právě tohle mohlo být pravý záměr Galbárie, prostě dostat sem Adel, aby ze známých důvodů asi zničila svět zase, nebo já nevím, prostě něco, což znamená, to mi zatím stačí, Zele, ale skvěle, já to mám tolik na srdci, já vím, že mám potíže, že máme potíže, ale teď nemůžu myslet, o co jde, Rinoa je čarodějka, získala matčiny schopnosti, přišla si pro ní eskorta, teď je v Esterharu, musíme si pro ní dojít, odvekli ji silou. Ne, bylo to její rozhodnutí. Byla vyděšená, že je z ní čarodějka. Měla strach, že se jí budou bát, nenávidět jí, bála se, že s ní nikdo nebude chtít být. Řekla, že se s tím nemůže vyrovnat. Ano, s tím nepokoušel si ji zastavit? Bylo to její rozhodnutí, nemám právo ho měnit. Přestaň, co to meleš. Proč jsi sakra skákal do vesmíru a zachraňoval jí? Jak to ty můžeš vědět, to je tak rozšířená prostě zpráva, že to tady ví už úplně všichni? Aby jsi ji předal Esterharu? A nikdy už ji neviděl? Ne, mám pravdu. Nebylo to proto, že jsi s ní chtěl být? No? Nebylo to proto? Skvěle, co? Řekni nám to, jsi hrozný pitomec. No fakt. Ano, Zel, prostě pitomec, he? Možná. Co to dělám?
Už nikdy nemusím slyšet její hlas. Co to dělám? Co mám dělat? Ano, to je strašný dilema. Samozřejmě, rozhodl ses. Letíme do Estrádu, že jo? Shina, Pandora, Cherry a Adele jsou teď mimo můj dosah. Ani nevím, kde hledat Elon. Myslím jen na Rinou. Jediné, co teď... co chci teď udělat, je pomoct jí. Půjdeme a vezmeme jí zpět. Tak, dobře. Tak půjdeme. Hlavně v klidu. Žádný stres. A jestli jste si všimli, jak tam byla chyba překlou, že ta nebyla šílená Pandora, už jak to po třetí, jak to čtu, ale byla tam napsána jenom šílená panda, tak jestli to je jako easter egg, tak je to možný, že to je easter egg překladatelů, ale asi ne. Hej, tak co se to děje? Ano, zletěli jsme s naším krásným Ragnarokem. Ahoj, my letíme. Doufám, že to není ten případ, jako bych viděl selfie sedadle pilota. Jak? Teď si chvilku poslechneme tenhle krásnou melodii, protože je fakt superová, jmenuje se to Ride On, určitě si celou najděte a poslechněte. No prostě Nobuo Uematsu fakt umí skládat muziku, hlavně do série Final Fantasy, že ano. Křičí, uhu, vyletíme! A velení stojí jásající Irvin, ano, super, takže dostali jsme se nějak do vzduchu, je to krásný, nádherný, ty skla jsou fakt vyleštění, divím se, že prostě za tu dobu, co byl Ragnarok ve vesmíru, on nesundal nějaký meteorit a neprospíchnul mu plášť, což by zničil, způsobil potlak a všichni bychom umřeli, což by teda už umřeli předtím, ale tak... Prostě není to je to krásná loď, prostě my letíme. Selfie je naprosto úžasná, ano, jako kdyby se to nepředpokládali, že se tohle přesně stane. Máš, že s tím umíš lítat? Nějak tohle to samo. Nevím, je to dost lehký, myslím, že to zvládnu. A i nezaručuju, že se nezřítíme. Budoucnost se nepředvídat nedá, dobře. Selfie, otoč se k Estradu, letíme k památníku Černěk, musíme zachránit Rinou. Paráda, takže žádný prostě to. Konečně máme lítající loď, která je naprosto úžasná, je nejhezčí ze všech Final Fantasy asi, je hezčí než Hydwin a mnohem krásnější než Hildegarda 2, 3 nebo kolik jich tam bylo ve Final Fantasy 9, každopádně je nádherná. Já nevím, jak se jmenovala v desíce jako ta loď, ale s tý jsme ani nemohli lítat, že jo, tam jsme mohli si jenom jako učovat ty lokace, kam jít. Tak, tady máme krásnou Lunatic Pandoru v celý svý krásně. Tady tohle, co je vevnitř vidět, je teda ten, oni tomu říkali krystalový sloup nebo něco takového. Každopádně je to, co zachytilo Adele a dovolilo jí přistát i se svým vězením tady na naší krásné zemi. My se potřebujeme kouknout ještě tady do toho, do údolí se se potřebujeme kouknout. Máme tam takový jeden předmět, který kdybych jako zapomněl si ho vzít, tak by byl strašně nešťastný. A tady to strašně deprimující, úplně víc, jak je to všechno to zrudlo. Díky tomu, jak padaly prostě s tím, ty příčery s tím, já nevím, co to bylo, nějakou, nevím, prostě s nějakým takovým, byly omatlaný takovou tou červenou hnusem. A prostě to způsobilo, že tady je to takový hezký červený, dostalo to takový nádech červánků. Ale myslím si teda, že to vůbec není dobrý, no. A každopádně jsou tady všude příšery, nedivím se, no, už se nedivím, chtěl jsem říct, že se divím, že tady ještě nebyl souboj, už to je, takže asi tak. Ještě jsme tím týpkem, který má slepě, že mu mohl Superman závidět. Fajn, odin nám nepřišel, já jsem důvod, že přijde, takže půjdeme si pryč. Já s ním moc bojovat nechci, protože on je hodně silný a jediný, kdo tady s ním by mohl bojovat, je Squall. Dobře, Irvine, zele, taky si bouchni, dobrý, úspěšný útek. Naštěstí jsme byli asi k smíchu, takže na nás ani nezautočil, paráda. V pohodě. Takže vezmeme si tady jednu věc, kterou potřebujeme, jmenuje se to Shalomonův prsten, myslím. Je to tady u nohy týhletý krásný sochy. Takže jo, on se přepnul obraz, tak Shalomonův prsten, paráda, to potřebujeme. Bude to vlastně pak vedlejší série, kterou plánuju, kde udělám vedlejší questy pro Final Fantasy 8, prostě aby se nám nějak nezasahovalo toho hlavního příběhu, který hrajeme v těch hlavních čtyřech sériích, co budou. Každý CDčko jedna série, chápem. Dobře, další souboj, ano. Tady máme Behemota, měl bych zmínit, že teď vyšlo vlastně nedávno demo na Final Fantasy 15 pro PlayStation 4 a taky tam bojují s Behemotem, vypadá docela podobně tomuhle Behemotovi, jo, ale určitě se na to koukněte, jestli vás to zajímá, tak je to docela úžasný. Docela dost úžasný. Jak po grafické stránce, tak to vypadá i hratelně velice dobře Final Fantasy 15 a bude to asi hra, kvůli který si koupím PlayStation 4. Společně se Silent Hills. No, to byla jenom taková suvka. Proč si třeba koupit PlayStation 4? Že zase bych nechtěl dělat reklamu Sony, že jo? To by mi mohli něco zaplatit, ne?
Dobře, no, tak teď už můžeme, teda, když jsme sehnali to, co jsme potřebovali, nastoupíme do svý káry a poletíme do památníku čarodějnic, což je hned tady přes řeku, nebo přes moře, nebo co to je, je to prostě kousek, tak zaparkujeme, zaparkovali jsme docela dobře, ale musí vždycky vystoupit na té druhé straně, že aby jsme to museli obcházet. Že památník čarodějnic, to je místo, kde ty čarodějnice teda zavírají a do té kopule, nebo co to je, prostě do toho vězení, do toho stroje, jak to nazval Zel, a posílají je tamhle tou odpalovací rampou nahoře do vesmíru. Aby je tam teda měli, prostě aby byli co nejdál od lidí, aby tam byli v klidu, no. Každopádně, jak jsme viděli, stačí jedna zblázněná, nechci říct, no, jedna zblázněná holka alias Rinoa a všechno je to váj. Tak dobře, tak pánové v sexy oblečkcích, přišel se podívat na kamarádku, uděláme výjimku, běž, ano, jsou strašně hodný. A je to tím, že asi nemají, že já bych byl takový napresovaný v takovém obleku, tak prostě hodnej nejsem, protože to musí být strašně nepohodlný, hlavně pro dolní partie. Takže tady máme spoustu vědátorů, kluci, tady, co to je, tady tohleto, to je automa napití, ne, není dobře. Tak ahoj, vědátoři, všichni vypadáte stejně, jak nejste naklonovaný. Co tady děláte? Tohle je zabezpečená oblast. To, co jsem měl udělat už dávno, i když nevím, dokud to neudělám. Ano, byla to velice hluboká myšlenka tohleto. O čem to mluvíš? Vím, co chci a co proto musím udělat. Pořád je šance, nebudu se ohlížet. To je, jdu si pro Rinou. Cože? Ty to si děláš srandu, na to už je pozdě. No, myslím, že není, jestli nechcete být tady zbičovaný a zmácený Zelem a Kvistis. Skvěle, běž. Tak, co tady máme? Nic? Oni jsme úplně zamrzli v čase tyhle typci. Tamhle ta píše hasič e-mailu, mám by je zachránili. Dobře, no, tak mi jdem pro Rinou, která je tamhle teda zavřená v tom. Ahoj, Rino, jak se máš? Vypadáš dobře? Rino, vydrž, hned tě dostanu ven. Ty, to vypadá fakt hodně epesně, to vězení. Oni ho jako teprve asi skládají, nebo jak to pochopit, tuhle tu scénu. Co mám dělat? No, či do toho buši pěstí asi nepomůže. Takže vytáhne svůj meč a pomůže Rinoe. Ano, přesekne úplně náhodně totálně nějaký kabel a naštěstí to byl zrovna ten kabel, který jí pustil ven a vypumpoval tu atmosféru z toho. Takže to je taková hodně romantická scéna. Která je fakt jako hezká, prostě, no. Je to fajn. Je to určitě fajn. A už je prostě vidět, že ten vztah mezi nima se tak vyvinul, jenom proto, jak byli v tom vesmíru a tak celkově Skal chodí furt zachraňovat, že to asi jinak nebude moc dopadnout, než... víte čím. Skvěle, ne, jsem čarodějka. To je mi fuk. Rino, skvěle, pojďme. Dobře, tak ty to vypadá, kdyby se políbili, no, ale spíš jenom žužlal ucho. To dělají lidi. Tak, o co tady jde, kluci? Ano, tak čtyři ty vyřídíme naprosto v pořádku, ale tady tohle velkého tlustého týpka, to asi jen tak nevyřídíme. To nic neříká, jenom takhle máma rukou, tram, tradadam. Každopádně, byl bych rád, kdybyste mi do komentářů napsali, jestli víte, o koho se jedná, nebo aspoň vaše, jakoby, myšlenky do příštího dílu, že v příštím díle se to asi už dozvíme, kdo to je, ale... už byste to teď mohli vědět. Je to náš starý, dobrý, známý a prostě určitě byste to poznali, kdo to je. Už jsem ho někde viděl. Tak. Tady ještě tak do komentářů, jo? Budu jenom rád. Tak tohle to gesto, který prostě udělal s tím jako s tím svým pupkem, no a no jasný. Co se děje, Rino? Jen jsem trochu na rozpacích. No, proč? Byla jsem rozhodnutá zůstat ve Estharu. Ale i když jste mě přišli zachránit, byla jsem tak šťastná. Není třeba být na rozpacích. Jo, radši zůstaň šťastná. Don't worry, be happy. Díky, lidičky. Tak jo. Skelet, jsi nějak potichu, co se děje? Myslím na spoustu věcí. Mr. Strateg Skvel. Myslí si, co budeme dělat teď, blá, blá, blá. To je docela důležitý věc, co budeš dělat dál, protože jsme v docela prekérní situaci celkově. Prostě svět asi hluku ovládne čarodějky znova a my prostě jakožto elitní skupina, který by to měli jako řešit, bychom o tom měli přemýšlet. Když se budeš dělat starosti, situaci to stejně nezlepší. Takže? Proč si někdy nepředstavíš hezkou budoucnost? Cokoliv. Ale vážně, co budeme dělat teď? Nejsem si jistý, ale... Neměli bychom něco udělat s šílenou Pandorou? Nakonec ovládají Kalbádie, což znamená, že je zatím Cypher, ne? Cypher je ultimate síně a loutka.
Jo, a ta ultimécie, nemůžeme dovolit ty ženský z budoucnosti dělat nám tu bordel, to je jasný, hlavně ne ženský z budoucnosti, nikdy nenechte dělat ženský z budoucnosti bordel v současnosti. Pojďme jí nakopat zadek. Jsme síc, existujeme, abychom zabíjeli čarodějky, ne? Zelé! Promiň. Nechtěl jsem jí zabít, jen jí prostě uvěznit a poslat do vesmíru, takže kam teď? Nemohli bychom letět do toho siročince, o kterém jste mluvili v trávě? Z toho místa jsou ruiny, není tam nic k vidění. Ale chci se držet dál od míst, kde je hodně lidí. Jsem čarodějka, pokud mě ultimace je zase ovládne. Vyrážíme směr? Eden Doom. Tak fajn. Když si Rinoa řekla, tak to tak uděláme. Takže Eden Doom je přibližně někde. Tady tyhle ty ploty, co tady jsou, to jsou vlastně ty cloak zařízení, který kryjou Estrel, aby nebyl vidět zvenku. Oni jsou vlastně všude okolo, je ten plot. No tak ten prostě kryje ten Esterhar. Je to vlastně to maskovací zařízení, který jsme viděli, když jsme se tam dostávali, takový ty včelí pláty to vypadalo něco takový. Tady jsme zrovna letíme okolo Odinova sídla, kde oni teda není, ale je tam ještě další vedlejší quest, na který se pustíme asi co nejdřív. A co to pojede ten její barák, sakra. Ten její barák. Počkejte, tady někde ten její barák je. Já jsem úplně blízko, nemůžu se trefit. Tady, no to říkám, že to mám za zádama. Tak jo, přistaneme se chud souvnout, tady jsme se tam vešli. A podíváme se teda, co tady Rinoa chce v tomhle baráčku. Edej baráčku. Pejsku náš, co děláš? Nic, dobře. Vezem si dovnitř, je tam jeden draft point na silnou léčbu, takže určitě škoda ho tu nechávat. Takže si ho vezmem. Když teda máme tolik předmětů, že není problém si to prostě vyměnit, jo, ale tak stejně je fajn si pro ten draft point dojít. Aspoň se koukneme tady do toho sklepení, nebo co to je, no, kuchyně, nebo co to mohlo, tady prostě jenom jedna postel. Je to tady strašně hezký. Edea, buchví, ne, Edea, hele, pejsku, tak pojď, jdeme. Tady. Pejsek nám nenápadně říká, že bysme měli jít sem. Oh! Pardon, já nevěděl, že chcete být, co je? Tam bude nějaký soukromý s ním psem, nám tam musí nechat, to je jasný. Určitě chcete být sami. Víš, nikdy by mi nenapadlo, že jsi Roman, aha, no, však, víš. Přivedu Rinou, zůstaň tady. Tak jo, tak pro ní dojete, já se zatím popovídám se psem. Jo, pejsku. Tak, pejsku, proč nemáš vocas? O čem s ní mám mluvit, až sem přijde? Radši ne o čarodějkách, huh? Ona se... To určitě nesnaží nemyslet na to prostě, že je čarodějka. Komu záleží na tom, jestli je čarodějka? Mně je to jedno, nebo ne? Rinoa je prostě Rinoa. Ano. Pejsku náš. Tak, ona kejne, že ani prostě ten pes tady nemůže být, že chce ní fakt soukromí. A ten pes by to mohl všechno vyžvanit. Tak, se s ní pokecáme. Co se mnou bude? S tím si nedělej starosti. Existuje spousta hodných čarodějek, například Erea. Můžeš být jako ona. Úplně jsme zapomněli na to, že nás na první CDčku propíchla asi takhle obrovským kusem ledu přímo do srdce, ale v pohodě, to se odpouští. Můžeš být jako ona, ale Edea je taky nemůže nic zaručit. Taky nemůžu nic zaručit, pokud mě ultimace znovu ovládne. Viděl jsi to. Ve vesmíru mě donutila zrušit Adelinu pečeť. Co by se mohlo stát příště? Co mě přinutí udělat? Skončí to tak, že s vámi budu bojovat? Děsivá představa, že? Ano, to je velice děsivá představa. Rino, i kdybys byla náš nepřítel, tak budu tvůj rytíř. Dobře. Jestli mě ultimace zase ovládne, přijdou měsíc zabít, že ano. A jejich velitel jsi ty, skvěle. Tvůj meč mě probodne srdce. Pokud to budeš ty, tak mi to nevadí, ty a nikdo jiný. Skvěle, kdyby se to stalo, tak... To stačí. Něco takového bych nikdy neudělal, ty nejsi ta čarodějka, po které jdeme. Můj nepřítel je čarodějka z budoucnosti, ultimécie. Ultimécie žije v budoucnosti a je schopná mě ovládnout. Používáme tělo jako spojení s tímto světem. Jak mě zachráníš? Něco vymyslím, musím být způsob. Neboj se, věř mi, věřím ti. Než ten způsob najdeš možná. Možná bych měla zůstat v estrelském památníku, nebude to tak lepší? Ne, to nemá smysl. Zase bych si pro tebe přišel. A pořád dokola a dokola. Zůstaň mi prostě nablízku, Rino. Oh, ta slova, to je tak nádherný. Co? Tím všechno začíná. A taky končí. O čem to mluvíš? Nespomínáš si? Něco jsem řekl. Oh, zapomeň na to.
tak jo, tak jsem na to zapomněl. To je kvůli GF, vypravili mě o paměť, jasně, to je úplně nejstarší výmluva na světě. GF mi vymazali paměť. Paráda. Chabá výmluva, no, to říkám. Cítíš se líp? Jo? A můžu ti něco vyprávět? Měla jsem sen, strašidelný sen. Složili jsme slib, že spolu budeme dívat, jak padají hvězdy. Oblékla jsem se, vzala si tvůj prsten, ale nemohla jsem si vzpomenout, kde jsme se měli setkat. Začala jsem panikařit, moc jsem tě chtěla vidět, ale neviděla jsem, kde jsi. Běžela jsem přes hory, pouště, louky, Timberbalam i Galvárii. To se docela proběhla, když si to tak vezmete, jak jsou daleko od sebe ty místa. Pak jsem si uvědomil, že už nemůžu. Moc jsem tě toužila tě vidět prostě a... Tak jsem začala křičet, skvěle, kde jsi? Když jsem se probudila, tekly mi slzy. Promiň, nevím, proč ti to říkám, ale cítila jsem se, že bych měla. Byl to jen sen, nic to neznamená. Nedělej si starosti. Asi máš pravdu. Co říkáš na tohle? Budu tady. No, a dál? Proč? Důvod, proč jsi mě nemohla najít, je ten, že jsme si ještě nic neslíbili. Neslíbili? Budu tu na tebe čekat, pokud přijdeš, najdeš mě tu. Slibuji, což jsou slova z intra Final Fantasy 8, takže to není jsou jenom nějaký drsňácký keci, ale fakt je to něco, co má dost s příběhem jako společného. Taky tu budu. Taky tu budu, to je slib. Děkuji, skvěle. Příště se určitě setkáme. Ouha, jsem nevěděl, že tady jste, sice se vám to domluvil, ale mrk, mrk. Ouha. Omlouvám se za vyrušení, ale jde o případ nouze. Kontaktoval nás Esterházský prezidentský palác. Mají plán, jak porazit Ultimécii, ale potřebují síc, aby ho mohli spustit. Mohla by to být pas, jak dostat Rinou zpět do Esterháru. Ano, teď úplně strašně bude osobně to brát ten kontakt a prostě všechno o sebe točí o Rinoi, což se na skvěle úplně nehodí, takže víte co, taková ta láska už tam mezi nima hodně jako to, a bude to asi hodně obvinovat teď, co se bude dít. Ten muž, který nás kontaktoval, se jmenoval Kyros. Kyros? Mohlo by to být ten Kyros? Kyros je v Esterhalském paláci, chci nás najmout? Dobrá, vyrazíme. Jo, prostě řekne, že se někdo jmenuje Kyros, to je ten Afroameričan, který má dva meče. Takže, asi tak. Tak, tady je Edea, se za námi přišla skvěle. Vždycky si hledal Elune se slzami v očích. No, dobře, no, tak jako co? No, tak jsem prostě byl citlivka, já tě nemám tě rád, Edeo. Dobře, tak jdeme pryč. A co tady je? Nic. Dobrý. Takže, co teď? Skvěle? Ještě něco. Takový to, nebreč. Musím ti něco říct. Jde o mě. A to bude co? Ano, bylo to myslím před 13 lety. Tehdy začal můj příběh. Poprvé jsem se stala čarodějkou, když jsem byla dítě. A znovu před 13 lety. Ten den jsem se právě tamhle setkala s umírající čarodějkou. Vzala jsem si její moc. Z vlastní vůle. Vlastně prostě každý by chtěl mít moc čarodějky, že jo? Nebo prostě čaroděje, to je jedno. Ta čarodějka vystrašila děti, tam bylo. Nesměl jsem nikým pustit, ale z tohoto okamžiku se stal začátek mého trýznivého příběhu. A v tu stejnou chvíli můj hořký příběh také skončil. Teď už chápu, že existuje konec, ať už je jakýkoliv bolestivý. Proto co? Musíš bojovat až do konce, i kdyby to mělo ostatní přinést bolest. No, to je prostě asi přízvěst z toho, že se nebude dít hezkýho jako v nejbližší možné době. Každopádně máme krásných 23 minut, tak akorát tuhle epizodu ukončit. Doufám, že se vám to líbilo a bych měl asi tak udělat prostě nějaký ty... Každopádně všechny videa jsou v seznamu na Final Fantasy 8, ty série. Určitě se koukněte, pokud jste neviděli ostatní díly, jsou už teda 3 série, už se pomalinko blížíme ke konci i týhletý série. A bude ještě jedna nová série, teda pro vedlejší questy, speciálně pro ty vedlejší questy, kde nebudeme teda se posouvat v příběhu, ale budeme spíš získávat vybavení a nový GF, takže mějte se a čau!